Zrušenou železniční trať z Plzně do Chrástu nahradí cyklostezka. A mluvit budeme také o velké rekonstrukci objektu na Klatovské 19. To a mnohem víc v nejnovějším dílu pořadu Plzeň v kostce. Dům v Plzni na Klatovské 19, kde se doslova psaly dějiny, projde velkou rekonstrukcí a má se stát novým turistickým lákadlem našeho města. Součástí je i Lossův interiér, kde mimo jiné sídlilo velení okupační německé armády. Byla zde podepsána její kapitulace v roce 1945 a velitel Wehrmachtu se tady zastřelil. No, ten dům má tak bohatou historii a tak zajímavou historii, že právě ten Lossův interiér dotváří celkově ten obrázek, řekněme o tom, co se dělo nejenom v tom domě, ale v našem městě. Takže ten bude zachován a bude součástí té expozice. Cílem je teda vybudovat velmi interaktivní muzeum, řekl bych muzeum 21. století. My máme příklady z Londýna, kde tam je velké muzeum války a opravdu ty exponáty jsou velmi interaktivní, multimediální, takže bychom rádi, aby i toto muzeum jsme měli na našem území a plánujeme i velkou spolupráci se základními školami, aby v rámci exkurzí se dozvěděli o osvobození vlastně západních Čech spojeneckým vojskem. Nakolik vybudování takového muzea a rekonstrukce objektu vyjde? Městu Plzeň se podařilo získat zhruba 54 milionů dotace, zároveň do té architektonicky cenné budovy budeme investovat zhruba dalších 200 milionů korun z rozpočtu města Plzně, čili ta investice je zhruba 250 milionů. Budou zachovány Lossovy interiéry, jako třešnička na dortu zůstane to, že přemístíme vlastně ze zoologické šermen, který věnoval vnuk generál Petna našemu městu a bude umístěn právě do té expozice muzejní. Přestěhování tanků bude velmi náročná operace, protože historický stroj váží kolem 30 tun a do domu na Klatovské 19 sám projet nemůže. Ten tank je příliš široký, takže neprojede tím památkově chráněným domem, který je na Klatovské ulici, takže my ho budeme muset ten tank největším jeřábem patrně v republice zvednout přes tu budovu a umístit ho do toho dvora. Kdy tedy stavební práce začnou a kdy se můžeme na otevření muzea těšit? Velká rekonstrukce objektu bude v letošním roce, skončí v roce 2025 a v následném roce, to znamená v roce 2026, budou tvořit expozice. Nejsilnějším zážitkem by měl být suterén muzea, ve kterém návštěvníci prožijí simulaci náletu na plzeňskou škodovku, včetně otřesů, záblesků, zvuků letadel nebo ohlušujících výbuchů. Právě před rokem, konkrétně 19. února 2023, byl slavnostně otevřen západní okruh kolem Plzně. Silnice propojující výpadovku na Domažlice a Rozvadov s opačným koncem Plzně a silnicí na Karlovy Vary se během pár dnů stala velmi vyhledávanou a dnes tudy denně projede kolem 20 000 vozidel. Úbytek dopravy pak nejvíc zaznamenala Karlovarská třída, kde ubylo 13% dopravy. Sklidnění je zná také v sadech 35níků v Lidické nebo Domažlické ulici. Během prvního roku byl západní okruh osazen i značkami, které regulují rychlost a počítá se s instalací proměnných tabulí, které by řidiče varovaly třeba před náledím nebo jinými problémy. Výhledově se na tomto tahu počítá také s úsekovým měřením. Plzeňské divadlo Alfa představilo premiéru O štěstí a neštěstí. Autoři pohádky zpracovali prastarý příběh o tom, že bychom se neměli vymlouvat na minulost a čekat, co přinese budoucnost. Měli bychom každý den prožívat naplno a sami pracovat na tom, aby nám bylo dobře. Původně lidová pohádka se prolíná mnoha kulturami. Svou podobu má v Asii, u Indiánů i v Evropě. My potřebujeme pochopitelně vedle titulů, které jsou klasické, dobře známé a děti také potřebují. Vlastně měli jsme, v loni byla třeba pohádka o zlaté rybce, teď chystáme na příští sezónu Sůl na zlato, to jsou ty klasické, ale vedle toho potřebujeme pro děti pohádky, které jsou neznámé, něčím překvapivé. A právě O štěstí a neštěstí nás zaujal ten příběh tím, že jsou tam překvapivé zvraty, že to je právě o tom, jak, z jakého pohledu se díváme na štěstí a neštěstí a něco, co může být neštěstí. My máme rádi divadlo, který má určitý přesah a tady ten příběh, když jsem slyšel, já jsem ho objevil ve skupině Story, jejich součástí taky jsem a slyšel jsem tu verzi tady tohohle příběhu v 5 minutách, ale taky v hodině. To mě oslovilo a řekl jsem Petře Kosové, naší dramaturgyni, že to musíme udělat a ona řekla, že jo, no a už je to vlastně, teď to bude rok, co jsme na tom začali dělat a teď je premiéra. Pohádka O štěstí a neštěstí je určena pro děti od 5 let a také rodinám s dětmi, protože její myšlenka může určitě zaujmout i dospělé.
Plzeňskou Doubravku a Chrást propojí ještě letos nová cyklostezka, která udělá radost nejen kolařům, ale hlavně rodinám s dětmi a inline bruslařům. Kvalitní hladký povrch bude totiž položen na někdejší železniční trati a nabídne tak svezení bez náročného převýšení. Nová cyklostezka propojí Plzeň s Chrástem, začínat bude za námi u Ejpovického tunelu, bude pokračovat přes Chlumek, přes Bukovec a potom v podstatě skrze celou Zábělou vyústí Chrástu. Koleje na někdejší hlavní trati z Plzně do Prahy zmizely po probourání tunelu skrz Chlum, čím se cesta do hlavního města významně narovnala, zkrátila a zrychlila. Bývalá trať tak teď bude sloužit k výletům pro pěší, kočárky a především cyklisty. S otevřením prvního úseku se počítá ještě do letních prázdnin. Kompletně hotovo pak bude na podzim. Nová cyklostezka se napoje na celou síť cyklostezek, to znamená, můžete přijít od Svatého Jiří, můžete přejet přes Pecihrádek od Boloveckých rybníků a mám velkou radost, že pokud se podaří vykoupit Chlum, tak nám tady vznikne taková krásná rekreační oblast plná cyklistických stezek a plná single trailů. Myslím si, že se lidé mají na co těšit. Rozsáhlá rekonstrukce Koterovské ulice v Plzni na Slovanech vstupuje v pondělí 4. března do další fáze a významný úsek této důležité dopravní tepny bude na několik měsíců zcela uzavřen. Vyžaduje si to velkou výluku veřejné dopravy. Je vymyšlena tak, že ta obslužnost toho prostoru zůstane zachována, i když nějakým nekomfortem zajišťky nebo dojízdné doby. Bude si to vyžadovat určitě velkou trpělivost od místních, protože ta omezení budou i třeba na chodnicích a na tom prostoru pro pěší. Koleje budou rozkopány od Duhy ke kruhovému objezdu. A tak dopravní podniky naplánovaly objízdnou trasu kolem tramvajového depa. Výluka začne v pondělí 4. března a potrvá přibližně do začátku prosince letošního roku. Tramvaje linky číslo 1 budou jezdit po dobu výluky pouze v úseku Bolevec, Mikulášské náměstí a zpět a tramvaje linky číslo 2 budou jezdit ze Skvrňan na Mikulášské náměstí, odkud budou pokračovat přes Slovany a Světovar až do zastávky Radnice Slovany. Vzhledem k úplnému uzavření Koterovské ulice nebude obsluhována oblast od zastávky u Duhy až po zastávku náměstí generála Píky, což je u toho kruhového objezdu u obchodního centra. Město i dopravní podniky budou samozřejmě dopravní situaci na Slovanech sledovat a průběžně vyhodnocovat. Rekonstrukce se totiž dotýká kolejí, vozovky, chodníků, veřejného osvětlení, inženýrských sítí pod povrchem i zeleně. A tak se bude pracovat poměrně dlouho. Co se týká tras autobusových a trolejbusových linek v oblasti Slovan, tam nedojde k žádné změně, akorát u trolejbusových linek číslo 12 tam dojde k posílení, respektive o víkendech tam budou nasazovány kloubové trolejbusy, vzhledem k tomu, že právě o víkendech jsou delší intervaly mezi jednotlivými spoji. A zároveň tam také budeme nasazovat vozy s automatickým počítáním cestujících, abychom mohli průběžně sledovat, jak jsou vozy využívané a v případě potřeby mohli tu linku posílit. Chtěl bych požádat veřejnost, aby byla skutečně trpělivá, velkorysá. A k těm omezením výsledkem toho bude skutečně opoznání lepší veřejný prostor a větší komfort. Konec bude určitě v letošním roce, nejpozději na podzim by mělo být hotovo. Díky, že jste byli s námi. Souhrn zajímavostí, informací a dobrých zpráv z města Plzně přineseme zase za týden.